Tak já vás zdravím, divoši a divošky, diváci a divačky, odběratele, neodběratele. Dneska máme namířeno do Francie. Je to na místo, kam jezdím, dá se říct, neustále. No, tak většina výkládek je tam na Gefku ve Francii. Počasí nic moc, prší. Hlásili i nějaké sněžení, takže vidíme, jak to půjde. Když se podíváte, tak opravdu nic moc. Já dneska dojedu zase klasicky na moje rezervované parkoviště. Měl bych tam dojet ve slušnou dobu, tak bych mohl zaparkovat. Jinak, než jsem tam začal parkovat, asi před 14 měsíci, tak tam bylo vždycky volno. No a teď, poslední dobou se to tam nějak přicpává. Hlavně, když tam chci zaparkovat, tak nějak kolem půlnoci, jedné ráno a tady takhle, no. Ale zatím se vždycky vyvedlo. Zatím musím zaklepat. Povedlo se. A uvidíme, jak to půjde Německém. Já bych jel i dál, ale přijedu, protože bych přijel na Heilbronn někdy tak v 6 večer. Tak bych tam stejně strávil v koloně. A tam už se potom blbě hledá parkoviště na pauzu přes noc, takže to zapíchnu o hodinu dřív a na pohodu. Tak já vás zdravím, my jsme už ve Francii. Já jsem včera večer nic nenatáčel přes Německo a tady ve Francii po dálnici taky ne. Tady je vidět, proč nejradši jezdím po neplacených. Když vidíte ten provoz, jak je hrozný. No, třeba ve městě přes Vesoul, Doul, Šalom a tady, tak tam provoz je, ale jinak mezi těma městama to je absolutně bez provozu. No, takže proto je někdy lepší jet po neplacené cestě. Samozřejmě tady, myslím, že ne Vesoul, ale v dole tam je zákaz nad 7,5 tuny, jo, takže tam už velké auta nemůžou, pokud tam něco neveze. Ale jinak tady cesty na pohodu. Tady tohleto je cesta D474. No, už to známe i naspaměť tady, takže tady už mám třeba navigaci zaplou jenom tak. Kdybych se někde zahleděl, tak abych nezapomněl odbočit. To se mi kolikrát stane. A tady v téhleté prdeli už mě taky jednou vybrali. Tady je parkoviště za tou zatáčkou. Tak mě tam stáhli, tak jsem se s tam vytočit. Za 100 metrů to zatoč doprava. Jsou tu? Nejsou tu. Tady mě stáhli a tady žije toho parkoviště, naproti tomu parkovišti takový děda, on je původem Čech. Tak za mnou přišel. Tak si to užijte a já mám pauzičku. Ale já se vozvu, kdyby něco. Jo. A říká, co po tobě chtěli ti hajzli. Tak já vás zdravím. Ráno jsme se probudili po noci a napadaného sněhu 15 čísel. Takže úplná nádhera. Sněžilo celou noc. A už to taky ráno podle toho vypadá tady, no. Nechápu, jak se převrátil s kamionem na bok.
Tak já mám teďka v Pondešato vyloženo, teďka letím do Ambertu na nakládku, to je nějakých 67 km, necelých 70, něco už jsem ujel. Tam mám naložit 6 palet, nějakou tunu a pak ještě jedna nakládka, asi 1,4 tuny, jedna paleta. To jsem zvědav, co to bude. Musím to nějak rozložit na vlek, aby mě to aspoň trošku zatížilo zadní nápravu, protože jak pojedu zpátky, tak směrem na Vesoul a tam, tak tam nasněžilo jako prase. Takže jsem zvědav, jaká tam bude cesta. Ale nic, uvidíme. Ráno, jak jsem vyjížděl, tak do... Chtěl jsem původně vyjíždět v 6 hodin nebo před půl sedmou, že to akorát stihnu, ale probudil jsem se ve 4 hodiny na záchod. Podíval jsem se z okna a říkám, a do prdele. Říkám, no nic, tak vyjedeme radši dřív a počkáme na výkládce, protože kdo ví, co bude cestou. No a just cestou raná kamion. Návěs převrácený na bok, ale kabina mu zůstala nějak zapříčená, že se neobrátila úplně na bok, že byla jakoby před spadnutím, jo? Tak možná měl víc štěstí než rozumu. Ale proč na rovině, jako, co se tam stalo, nevím. Jestli mu tam někdo vyjel nebo něco, já mám z toho na brzdy, nevím. Jinak teďka jsem se díval na ceny nafty, takže euro 84, euro 88, takže mám za to, že je to tady ve Francii asi levnější pomalu než u nás. Nevím, jaké tam jsou ceny teďka, že jsem ve středu odjel, jestli se něco změnilo, ale co jsem četl na seznamu, tak prej ropa zlevňuje a nafta zdražuje u nás, takže za chvíli tady to bude levnější jak u nás. Stavili ten železniční most, to muselo chvíli trvat. Minulý týden jsem takhle jel, tak taky někde dolů to bylo, já si nemůžu vzpomenout, ale byly tam kopce jak blázen, taky takhle z kopce a odešli mě brzdy na vlek. No tohle jsem brzdil i očima a myslel jsem si, že využiju i ten únikový pruh. Tady tyhle ty únikové cesty to miluju. A ještě velbloudí hrby do toho. Tady ty jsou ještě až tak v pohodě. Česká vlajka je tamhle. Jsem myslel, že na nás zapomněli. Kurňa, neumíš dát blinkr. Bacha kruháč, řiďte druhým výjezdem. No dobré, už kruháče vypínám. Tak, teďka jsem přejel poslední, snad ještě 150. kruháč. Tak musíme, tady je ale jiné. A prej by to tady mělo fungovat velice dobře. Vždycky si čtu recenze na ty firmy a abych věděl, co mě čeká. Sláva, a jsme tu,
úsměv nad tím, Artu. To jsem chtěl dneska v sobotu, že to bude na pohodu. Elbron, kolona tak přes 25 km, takže to vezmu na Mnichov. To jsem si dal, tady je to zavřené, přes hory, takže se to objíždělo přes kopce. To je něco neskutečného. Takže to nemám šanci dneska do Česka dát ani omylem. A když to vyjde, tak to vyjde akorát tak na kraji. Jak se toho říká, aby toho nebylo málo, tak se mě před chvílou vysypala, převrátila paleta dozadu, takže jsem musel jít pytle s granulátem přeskládat, rozložit a zítra to budu muset přeložit, přeskládat na dvě palety. Ta paleta byla vysoká 2,10 a zakurtované třema kurtama a bohužel nepomohlo. A samozřejmě vpředu zálišťovací lať byla jenom vpředu a ne vzadu, protože mám akorát jednu. Tak už jsem volal, ať mě okamžitě koupí druhou, abych mohl náklad zajistit vzadu. Když se daří, tak se daří. Tak lidičky, mějte se, já už nemám sil dneska něco natáčet, nemám na to ani náladu. Já už chci kurňa normálně dojet doma. Musím udělat stejně velkou pauzu, 24, třeba zkrácenou a hotovo. Jo, a ty to řekneš potom. Tak jo, mějte se. Tak a na závěr výletu do Francie. To nemůžeme dostat dom, protože jsem mě nevycházel výkon, chtěl jsem na nejbližší přechod. Samozřejmě sněžení a tady toto a železná ruda nesízná. Německo v pohodě, tam jsem vyjel kopce ICL, ale železná ruda, prostě čeští silničáři si myslí, že v noci nikdo nejezdí. To je vše, přátelé? To je, to mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.